svého podivného strýčka. Ty máš na sobě župan? To je kimono. Aha. Se setká s mnoha kouzelnými věcmi. Chceš říct, že jsi čaroděj? Největší záhadou? Řekl jsi Luizovi vše? No, všechno ne. Myslím, že bys měl. Jsou ale hodiny. Možná je najdu já. Které musí co nejdřív zastavit. Sami to nezvládnete, ale já vám můžu pomoct. Ne, nemůžeš. Jack Black a Kate Blanchett v kouzelném filmu Jsi v naprostém bezpečí. Au! To je bezpečné? Pokud nemá hlad. Čarodějovy hodiny ve čtvrtek ve 20:15 na Joj Cinema.